Takže ahoj, já vás vítám u dalšího partíku 7 Days to Die. Máme šestý den na svém sklonku a minule jsme skončili tak, že jsem tady přiběhl z té výpravy, rozstřídil jsem si věci, už to tady mám tak jako vyházený, už nějaký drobnosti, šup. Kopostavu roky se nechám u sebe, budeme opravovat baráček asi a tady jsem si postavil ten druhý sporáček, že jo, všecko máme, tady jsem si dělal vodu, to vypnem. A tady maso. Tak, to bych si asi uklidil. Najíme se a jsem chtěl jít pro vodu ještě. Ještě skočím pro vodu. A já tak jako přemýšlím, jak udělat tu obranu. Že si nejsem vůbec jistý, prostě kudma oni půjdu na poprvý. A tady tma. Je to voda? Jo. Hej, to vypadá hustě. Jak to tam svítí v té tmě. Úplně nejlepší ze všeho by bylo. Tady to okolí. Ten kopeček srovnat, no. Protože jestli budou chodit ze zhora. No a zase na druhou stranu já se nejsem úplně jistý, jestli chodí ti zombíci jak skáčou, no. Aspoň to bude trošku jinačí zase. Budeme těžit tak, jak jsem říkal, tak udělám. A potom ve dne budeme dělat tu obranu. Tak počkej, takže najezení jsme, napití jsme. Tady jsem akorát odložil suroviny do pece, které jsem tam chtěl dát s váma. A to je tohle. A tohle. Vyzvedneme si ty arrowheady. Nebo tady nechám zatím. To pak budu řešit během Blood Moonu. Bych mohl vypnout, že jo, teďka. Tak, půjdu teda. Jo, ještě bych si měl teda vzít sebou šutráky, nebo ty natěžíme, že jo. Ještě teda vyprázdním to kolo, na to jsem úplně zapomněl. A nebo to tam nechám. Tak, vydám se... Půjdeme pěšky na té mapě. To kamení je docela vidět. Vím, že vy nic neuvidíte, to je zase k prdu. No tak... To je těžký udělat let's play rád, jo. Kdybychom mohli tady opravit ten barák... Hleďte, já jsem mu sebou torčky. Já asi žádný nemám, ne? Nebo mám? Mám dvě, to bude akorát stačit. Vydáme se. A tam, kde zrovna budu těžit, tak tam dám torčku, ať prostě něco vidíte i vy. Sice to bude asi zřejmě prostřih, ale určitě je to lepší, než prostě tady úplně v té samotné tmě něco těžit. Já teda budu potřebovat hodně železa. Už tady jdu k nějakému pohřebnímu tomu. Hodně železa a to je z těch malých kamení, že jo, z toho. Pro začátek je to nejlepší zdroj, pro mě teda vždycky byl, než se někde zakopávat a hledat. Tak tady to povrchové kamení, tady tohleto. Je pro mě nejlepší, protože to nedropuje jenom to, co většinou chci. Ale dropuje to i vedlejší produkty jako nitrit a tak. No můžeme se podívat vlastně. Z toho jednoho kamene, které má ty tři fáze rozbitelnosti, nebo jak to říct. 106 kamení, 43 železa, 12 olova, 17 uhlí a 13 nitridu.
který potom využijeme později na spoustu receptů, jako je třeba střelný prach. Teda, no, ostatní jsem to nikdy nevyužíval. Tak jo, jdeme dál. Jako pro začátek je tohle prostě top zdroj. Ani nejsme daleko od baráku. Tak jo. Člověk ty tmě vidí úplně prd. A tady hnedka vedle. Juhu, 20. level. Potřebujeme dostat intelekt, to víš, že jo, intelekt level 5, aby se nám tohle otevřelo, ale to stejně otevřeme až na levelu 25, ten workbench, společně s tou helmou. Kolik se dá získat levelů za celodenní těžbu? Myslím si, že bychom možná i dosáhli 5 levelů, ale nesměli bychom dělat nic jiného. Těžko říct. Takže tohle asi prostě tenhle Blood Moon bude prostě temnej, budeme ve tmě. Nebude mít helmu, to už prostě je hotová věc. Tak bych to vrazil do síly. Rychlejší míření z luky a rychlejší přebíjení. To by se nám taky mohlo hodit, jo. A rovnou vrazím ještě takhle. Uvidíme. Jde to nějak pocítit. Možná. Nevím. Nedokážu to posoudit. Tak, nějaký další kámen, tady máme teďka dvojici. Kolik toho máme teda? 155 ironů. Jako čím víc, tím líp, že jo? Potřebujeme vytunit mříže, potřebujeme si udělat dostatečné množství díky tomu teda Forge Iron v peci, potřebujeme lepší železné štíty, železný hroty šípů. Takže to železo tam padne jak nic. A když zbyde, tak si uděláme nějaký oplátování nebo něco takového. No, myslím si, že abych ušetřil svoje nervy při střihu potom, tak bych to viděl následovně. Já se tady budu potulovat v té noci, budu takhle pobíhat a dělat tady přesně tyhle rutinní práce, že prostě najdu kámen, potěžím ho, poběžím dál, zase další šutr. A já bych to viděl tak, že já bych to tady střihl v téhle pasáži, kdy máme čas 2 hodiny po půlnoci. A potom bych se přihlásil třeba v 7 ráno a ukázal vám rozdíl, kolik jsme stihli natěžit, jo. Pro mě to bude lepší, než to tam potom v tom střihu kámen po kamínku nějak vystřihávat. Jakoby není potřeba vědět, kolik to bylo kamení, ale potřeba si potom sesumírovat, kolik máme materiálu, tak jo. Takže se pak přihlásím. Já si tady dovolím takový menší prostřih. Mně se tady spavnul policajt. Sedmý den. Jako upřímně. Doufám, že to je jenom taková rarita. Mně neříkejte, že se policajti spavnou tak rychle. Tak brzo.
Protože ten pak jednou foukne do ty mojí špeluňky a ta se rozpadne. Bouchne? Jo. Super. Já jsem tady jakoby random pozabil pár zombíků při té těžbě. Když se nad ránem tady spavnula nějaká horda malá skupinka. Počkej, z ty skupinky je nějak... jich je nějak hodně najednou. To já slyším úplně ze všech stran. Já fakt jako plně doufám, že tam na Blood Moon nepřijdu policajti. Tak to bude hodně velký fail. Jú, batoh, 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 batoh. Ještě jsem vám chtěl něco ukázat, než to tady vybiju. Tady ještě někdo halekal někde. Tamhle jsou. Tak než sem dojdu, tak vám to ukážu. Já když jsem těžil v noci ty šutráky, tak tady jsou ty suroviny, kolik jsme toho stihli. Žádná sláva. A skoro tak surového železa na začátek je hodně dobrý. Ale našel jsem toto. V odpadcích, jo. Schéma na výrobu světla do helmy. A my si tu, my musíme mít mining helmet, ale můžeme mít i nějakou asi, zřejmě teda. To jsem ještě nezjistil. Jak jsou ty... Jak jsou tyhle helmy třeba takováhle, nebo ironová, nebo jakákoliv jiná, tak do ní by pravděpodobně šlo dát upgrade toho světla a viděli bychom i s ní. Takže tak. Tak jo, já teda půjdu ještě chvilku těžit. Tady nad ránem. Přihlásím se teda v 8 ráno, že nás to tady zdrželo. A ukážu, kolik toho teda všeho mám. Aby jsme se potom mohli tak nějak odpíchnout a už se věnovat jenom čistě právě tomu stavění a opevňování. No, v podstatě se neudálo nic zajímavého. Kromě toho prostřihu, který jsem vám ukázal, jak jsem potkal toho policajta. Slíbil jsem, že se vrátím v 8 hodin, bohužel nevyšlo to, po cestě jsem pokácal ještě pár stromů, vytěžil nějaký dřevo, je to tady čím dál tím víc větší planina. Máme 9 hodin, budeme se připravovat na ten Blood Moon, já jsem si tak jako říkal, že tenhle Blood Moon bude sice první, ale bude docela náročný v tom směru, protože my nejsme na úplný rovině, jsme na kopečku, já si nejsem úplně jistý, kudma oni tak můžou jako potom přicházet. Bude to víc takový osobitý, no. Většinou jsem ty Blood Moony trávil tak, že jsem tady měl třeba 8 až 10 řad spajků. A já jsem byl někde úplně nahoře. Tentokrát budeme velice blízko našich kamarádů. A já jediný, co bych teda udělal, začal si craftit ty spajky. Nějaký určitě uděláme, to bezesporu ano. Počkej. Třeba stovku nějakou, než se to vykraftí, tak máme čásek. A já bych tady... Ono totiž... Já nebudu mít světlo, že jo, na ten Blood Moon. A ono by bylo dobrý poladit to, aby my jsme na ně viděli, že jo, až se budou blížit. Takže já tady dám asi někde nějaký schody. A nějaký sloupy. Nebo nějaký záchytný body se světlem, s torčkama, no, by to chtělo.
Torčky už nemám, takže si budu muset vyrobit. Co ještě potřebuju k torčkám? Teď to je zase takový to přemýšlecí hodně. Jo, ten animal fat. A vyznačím si teda. Vyznačím si těma blokama dřevěnýma tady. Nějakou vzdálenost, jo, kam až bych chtěl vidět. Začal bych teda asi tady u té cesty, kdyby šli po té cestě. To znamená, že někde tady odsaď by bylo dobrý je vidět. Jenom dřevo. Ježíš Maria. Jinak, slibil jsem, že ukážu, co jsem všechno vytěžil, tak tady máme nějakých 1179 ironů, tak rovnou dáme vypíkat. Potom budeme potřebovat klej, ale ten získáme tak nějak jako těma výkopovýma prácema okolo. Chtěl jsem to dřevo, že jo. Já si tady nějak načrtnu nějaký okruh takovej. Kam bych jako šupal ty torčky. Takový nějaký rádius kolem dokola. Takže tady by byl první. Tady někde bych dal další. Potom bych tady mohl z toho udělat vlastně bránu nějakou. Tak počkej. To je tady ty úrovní. A vždycky ta torč bude z vnitřní strany, bude veselo. Je tady screamerka. Takhle nějak. To by byl ten vnější perimetr. A pak bych dal ještě tady někde poblíž. Takže těch torček 16 stačit určitě nebude. Ale kde je? Je to znělo jak tady za kopcem někde. Tamhle. Stíhla zařvat. Jinak teďka, v této chvíli, jsme možná tak maximálně na nějaký půl hodině, co se týče videa, ale reálně jsme na o hodinu díl, co se týče materiálu, který musím prostříhat. Protože ta těžba prostě byla to no, náročnější. Takže počkej, teď už bych to lámal, takže někde tady třeba, o dva bloky tady. Jako světlo je prostě během toho bladmu fakt jako docela důležitý pro mě. Abych vůbec viděl, na kam střílím a na koho střílím. Takže teď to začnem lámat tady někde.
To bych potom jakoby zboural, jo, to je jenom dokud nemáme jak a čím svítit, tak to bude takhle. Pak dejme tomu někde tady. Ještě bych eventuálně mohl dát ty torčky na ten barák. Ne, ne, ne. Necháme to takhle. Tady mám na tom sloupu. Tohle bude ten vnější perimetr. Ono se potom pozná, jak je to moc osvícený nebo ne. Během toho Bloodmoonu, protože tam je ta tma taková jinačí, taková do červena. Krvavý měsíc. Samozřejmě kávička a srkání nesmí chybět, jo. To jenom abyste si neodvykli. Takže takhle. Jinak uváděl jsem, že nebudu střílet, jo. V těch prvních partech, nebo možná i víckrát jsem to říkal. Ale tím střílem jsem právě myslel to, že to, že nebudu střílet, jsem měl na mysli to, že budu detailně tady vás provádět tím mým myšlenkovým pochodem, to střílet nebudu. A takový ty rutinní blbosti, kdy prostě budu 2 hodiny těžit kámen, to prostě jasný, že jo. Potřebujete tam, a navíc tam ani nic neříkám, že jo, takže tak, jak obytní rituální místo tady. A to poznám až v noci, no, jak to svítí. A potom bych dal možná ještě někde tady, v mezi. Jinak, tou těžbou jsem si zvýšil level, jsme teďka na 22. Mám 2 body k rozdání, na to se pak mrkneme společně. Tak a tady bych to lámal dolů, rovně. Někde tady bych dal další. Tady další. Já si stejně myslím, že oni půjdou tudy. Tady z toho lesa jako první Blood Moon. Jinak samotný Blood Moon v tomhle partu asi bych típnul. Nějak před tím Blood Moonem, nebo možná ještě dřív. A Blood Moon samotný si vychutnáme v dalším díle. Já se pak na ten perimetr podívám ze shora. Jak to vypadá. A vůbec nahrávám. Jo, vypadá to, že jo. To by mě docela nasralo. No a tady už to zase začnu lámat, tady do strany. Tady? Tady. Ale ne, tady.
No, tady šplem nahoru. Tady bych to pleskl do toho kopce někde. Protože ono je fakt jako dobrý vidět v noci. Co si budem povídat. No a tady bych to líznul takhle okolo, těsně na ty hraně tady asi. Že tady potřebuju dohled, pod kopec vidět nemusím, že jo, tam prostě neuvidím. Hej, ale hustý by bylo si tady udělat výjezd z nějaký podzemní garáže. Jako mít to podkopaný pod barákem a tady prostě východ do podzemní garáže. A tady by se to napojilo na cestu. Hustý by to bylo. Hej, to není špatný nápad. Ještě tak mi to pak připomeňte do komentářů. Protože na to můžu taky zapomenout. A to bylo dobrý, takový... Tady by byly ty vrata do garáže. Hej, to není špatný nápad. Dobře. Ale my pokračujeme v naší vizi. Cestu za světlem. Teď tady někde. Třeba takhle. No já myslím, že by to mohlo stačit, ne? Se podívám se zhora, jak to vypadá. Tady ten okruh. Ale úplně ze zhora. Jako je to ten nejbližší okruh a myslím si, že to není špatný. Je tady už potom svítějí tyhle ty, takže tohle by mělo být pokrytý, tam bych měl vidět. Já myslím, že to je v pohodě. Tak, teďka bych šel upgradenout. Kolik máme toho dřeva, že bych ještě udělal ty spajky. Takže torčky zatím teďka nepotřebujeme. Ale když budu mít do zásoby, tak se nic neděje, těch spajků. Nějaký dřevo mám ještě v bedně. To by si měl vzít aspoň polovinu. Tak. Počkej, to si nechám teda tady. To pak využijem v budoucnu. Jo, taky jsem v odpadcích našel aloe vera semínko. Jupí. Iron arrowhead bych si pak udělal. Ale. V první řadě Forge Iron. To, jak to dlouho trvá, ne, tyjo. Počkej, tam ale myslím taky nějaký perk, který vylepšuje tu rychlost kraftění, ne? Intellect 5. A pak můžu kraftit železné věci. Vím, že Intellect 5 mě stojí... jeden bod. Počkej. Iron tools a kožená ještě jeden, ne, kolik mi to stojí, jeden bod,
Jeden point. Jú, super. Počkej, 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 to se by může hodit. Já tady zarovnám tohleto nějak ještě. Doufám, že se dostanu na 23. level tady tou těžbou. A potom investuji ten bot a budu moct konečně vyrábět ty železné zbraně. Železný náčiní jako krumpáč a tak. A tím pádem těžba železa bude rychlejší. I kopání bude rychlejší, když paradoxně zase mi to hodně snižuje staminu s to lepší lopatou. Jak to tady umístit potom? Ty spajky. Já bych to nejbližší okolí tady prostě srovnal. Tak nějak zhruba. To je daleko, tam nejdu. To je drahocenný čas, který musím věnovat tady. No, mám tady takový nápad. Že tady dám takhle prostě ty spajky tady na tu stranu. Aspoň tři řady. A. Budu v tom pokračovat, než dostanu další level. V tom kopání. A k tomu nápadu potom slouží to, že tady si dám ze všech stran, kde mám dveře, teda tady a tam, padací most, kde budu mít takhle spajky, a ten padací most bude přes ty spajky. A ten ještě asi nemůžu vyrábět, ne, můžu. Dokonce na to mám skoro všechno. Akorát je to pro mě teďka neprioritní věc, protože 100 Forge Ironu fakt nepotřebuju potřebovat. Ale je to taková dobrá vychytávka. Tak tohle je blízko. Ona půjde k forčce, ale podle mě to šlo z druhé strany. Podle mě to šlo... Tamhle je. Tak nic. Aspoň vidíte v praxi, jak zařve. A my se půjdeme podívat teda dovnitř. Já si tam rovnou dám to železo do dvou slotů, ať se vypaluje naraz takhle. A podíváme se hezky ze zora, kdo na nás jde. Tamhle jde obchodníček. Ty krása, to je výška. Ten, já čichám, že ten Blood Moon bude fail, tyjo. Nekrať mi to kolo. A aspoň máme rychle ten level up. Tady mě doťuká na dveře. Batuch. Tady mi vymlátí do dveří, do zdi, do něčeho. Já slyším dutý nárazy. Že já jsem nechal otevřít dveře. Ne, dobrý.
Asi to fakt bude chytit tu krosbou. Nechal jsem otevřený dveře, ale tady ty vnější naštěstí ne. Tak šup. Dobře, co potřebuje na krosbou? Nemůžu vyrábět stejně, nemám na to ten level. To, jo, to je o ty 25 tuším, ne? Nevadí, počkej, já teďka teda tady dám opět Forge Iron. Tenhle si vezmu. Vytuním tady tu stranu, ne, tohle už je. Vezmu si kamení. Tady mám dokonce nějaký konkrét. A já mám u sebe ten cobblestone rack, dobrý. A asi teda začneme tady, no. Protože, jak vidno, jako výhled je krásný, jako ze zhora, jo. Ty úhly tam jsou skvělý, ale já mám pocit, že s tím lukem to neustíhám, jako. Je tam ten blunderbuss, nebo jak se tomu nedávalo. Čtyři, to bych si mohl vyrobit. Na ten Blood Moon. Počkej, takže. Raz, dva, tři, čtyři trubky to byly. Dvě lepidla. Tak a ty náboje, papír, gunpowder a malý kamení. To matice, ne, tady. No. Gunpowder. Moc ho nebude. Ale postačí to. Tak, jdeme opravovat. Počkej, tady teda mám ty hroty šípů. Stone arrowhead. Iron arrow. Peří. No, ale blbý je, že všechno teďka strašně dlouho trvá se vykraftit, ty vole. Já mám pocit, že prostě nestíhám. Aspoň tady ty první dva bloky od spoda bych takhle vytunil. Ale tam je ten bagel. Dosáhnu na něj? Ne. Tak se pojďme, co v něm je, ne? Prachy. Pa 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 pa. Mám tady okýnko, to je na mlácení, tyjo.
Ten čas tak najednou rychle utíká, to je hrozný. Jinak, kdyby třeba někdo nevěděl, tak přesně v 10, tak padne 22. hodina, tak sem přijde horda zombíků. Což se děje každý sedmý den nebo sedmou noc od 22. hodiny. Na nově. Tak tady to je. Tady to mám. Ale jestli budou policajti, tak mi to totálně vypálí rybník, jako. A, našel Forge Iron. Iron, Arrowhead, ještě nějaký, určitě, těch máme dost. Kde jsem to skončil? Tady, ne? Je tady. Když už jsem u toho, tak tuhle stranu rovnou ošefuji těma spajkama. To je sranda, tenhle Blood Moon bude i pro mě takový, taková prvotina ve tom smyslu, že jsem vždycky trávil Blood Moon jakoby vysoko nad dněma, jo, a nebyl jsem nikdy tak blízko, to bych si nikdy nedovolil. Je to tak blízko kopečku. Tady bych to nechal. Pak bych dal tady takhle. Máme tak tři řady asi široký. Občas to pokládání je jako velice náročné. No tam je ten kamínek. Co je? Se tady nějak seknul. Jo, já jsem byl pod tou, pod tím blokem. Tak, ukáž, jak to vypadá.
ještě jede. Kudla, neposouvej se. Máme si takový skrýneček na památku. Tady jenom dva bloky, no nevím, no. Ale jdeme ještě vylepšovat vnitřek teda. Tohle mám, tady to taky mám. Pak už jenom ocel, super. Hnedka betelnější dveře. Jo, došlo železo. Došel Forge Iron. Tak. Tyhle dveře už 2500, že jo, to už něco vydrží. Máme ještě tady jeden vršek. A potom půjdu asi do toho patra. Zkontroluju pec a asi bych se rozloučil a zbytek bychom si udělali v tom dalším díle, včetně Blood Moonu. A ještě předtím už si můžeme vyrobit vlastně toto, nebo ne. Jo, už mám konečně ten level, já jsem čekal na ten level, takže teď si můžeme vyrábět tyhle. Ježíš, to bude slast, tohle to, dámy a pánové. S bohem doba kamená. Vítej, doba železná. Tak, tady to je. Jak je na tom ta pec? Vnější perimetr je jako pino. Iron arrow. A je. Zrovna, když jsem to chtěl ukončit. Ty to děláš na schvál, holka. Stavala docela často, že oni? Přijde nějaká malá skupinka před tím Blood Moonem, aby vám to vyblemcelo nějaký náboje a suroviny. Dobré. To vypadá, že teďka jsem to zvládl. Takže Iron Pickaxe. Steel jede. Určitě teďka pojedeme hlavně Forge Iron. Já nemám clay zase. Tak jo. Já se s váma pro to nedělo rozloučím a záhy budeme pokračovat právě tady vstříc našemu prvnímu Blood Moonu. Takže čus.